vážení hostia, návštěvníci, kolegovia, priatelia Múzea kultúry. Vítam vás dneska na tradičnom našom švrtku u nás na Trenčianskom múzeu v Trenčíne, v konferenčnej sále. Dnes sme si pre vás pripravili prednášku na názov Cestovaný šlechtiacný turizmus v 19. století. A ako názov napovedá, nebude to naša interná prednáška, pripravili sú pre vás pán Jan Komár, ktorý prišiel z Jihlavy, ktorého tento u nás srdečne vítam. Ďakujem. Dáme si teda do prednášky, potom bude nejaká diskusia, ak budete mať nejakú otázku, ktorá nevydrží našich diskusie, tak môžete ho predušiť, môžete sa kľudne spýtať. Potom tam poprosím okolo toho statívu s kamerou opatrne, aby sa to do nej nedrclo, pretože sa to nahráva, ten záznam sa potom objaví na internete, takže si ho budete môcť pozrieť. Takže ja už dostávam slovo Janovi a prajem príjemný zážitok. Tak děkuju za přivítání, děkuju za pozvání semka do Trenčína. Jak už zaznělo, moje jméno je Jan Komár a badatelsky stojím tak trochu rozkročen mezi dva obory. Z jedné strany je to filozofie, kde mě zajímá především praktická filozofie nebo etika, jmenovitě pak etika každodennosti, a z druhé strany je to historie, kde mě zajímá právě šlechta, historie šlechty v 19. století. A ta dnešní přednáška by měla vlastně spojit oba dva ty obory, protože cestování je taková poměrně každodenní záležitost, cestování šlechty už však méně. Jak už název říká, bude to teda o cestování šlechty a vzniku turismu. Ten turismus skutečně, ať se nezdá, vzniká teprve v druhé polovině 19. století. A já bych rád dokumentoval to, jak turismus pronikal do chování šlechty na třech mužích, třech postavách, jejichž erby vidíte na tom úvodním snímku. Možná i poznáte, že zleva ten první erb patří rodu Aponiů, uherskému rodu Aponiů z Oponic, řečeno možná dnešní dobou. Ten druhý, pokud přečtete rodové heslo In Flamis Aureor, což na nás ohně povstanu, je to narážka na rodový symbol Fénixe, patří rodu Hohenlohe-Langenburg. Budeme mluvit o Karlu Gustavovi zu Hohenlohe-Langenburg. No a třetí, ten čtvrcený štít s těmi černostříbrnými barvami patří rodu Colaultů. Budeme mluvit o knížeti Emanuelovi Colaultovi e San Salvatore. Než se ale k těmhle třem mužům dostaneme, tak je potřeba vyjasnit tři hlavní pojmy, a to je, co je to šlechta, protože šlechta není monolitní skupina. Dále, co to je cestování a co je to turismus, protože ty dva pojmy, ať se nezdá, se liší, v něčem se doplňují a překrývají, ale v něčem jsou zcela odlišné. Takže vzhůru do toho, napřed tedy ta šlechta. V té podunajské monarchii, což znamená vlastně tady u nás, v té monarchii, která teprve v tom roce 1867 dostává název Rakousko-Uhersko, v té své poslední vývojové ústavní fázi, šlechta nebyla teda jednolitá skupina, ale byla vnitřně hierarchizovaná. Ta hierarchie vlastně stanovala i životní styl, proto budeme se bavit o cestování, tak záleží cestování koho a jakého typu šlechty. Vrcholem té šlechty, taková ta smetánka na tom úplném vrcholu, byla aristokracie, což byla teda skupina, do níž jste mohli patřit tehdy, pokud jste měli minimálně 16, optimálně však 32 či 64 předků narozených v šlechtickém stavu, to znamená, do té aristokracie jste se nemohli nějak dostat, ale byla vlastně daná původem. Z toho důvodu to byla vrstva velmi neprostupná a také velmi uzavřená, protože ty aristokraté se zpravidla ženili a vdávali mezi sebou. A v celé vlastně té podunajské monarchii, což ještě počátkem 19. století znamená i Lombardii, Benátsko a další země, čili byla opravdu obrovská, bylo pouhých 470 rodin, které do té aristokracie vlastně spadaly. Ta aristokracie, nebo říkalo se taky první společnost, zpravidla disponovala hraběcími či knížecími tituly a pod nimi se teprve nacházela vlastně ta nižší vrstva, ta druhá společnost, která byla vnitřně členěna. Na vrchu, hned pod tou aristokracií, byla vyšší pozemková šlechta. To byly prakticky lidé, jejich životní styl velmi kopíroval tu aristokracii a možná byste je od nich ani nepoznali. Většinou se do ní padalo z té aristokracie, to znamená například, když pan hrabě se oženil s měšťankou, tak už neměla jeho děti neměly těch 16 předků, čili nebyly v aristokracii. Nicméně měli jak majetek, tak
postavení a vlastně jméno, které jim umožňovalo žít si životní styl aristokracie, i když tedy do ní nespadali. Dál třeba do té vyšší pozemkové šlechty spadala šlechta, která nikdy být ani aristokracií nemohla, typicky to byla židovská šlechta. Vemte si baroni von Rothschild, sice byli bohatší než sám císař, nicméně byli to původně židé pocházející z frankfurtského geta, čili nebyla šance, že by například kníže Schwarzenberg je pozval k sobě do paláce, to bylo nemyslitelné. Potom len s tou vyšší pozemkovou šlechtou, potom velice vzdálená, ať se to nezdá, ležela ta nobilita. Mezi nimi byl opravdu velký skok, protože ta nobilita, nebo se jí také říká často pracující šlechta, jelikož šlo skutečně o šlechtu, které teda zdroj příjmu zajišťoval výkon nějakého povolání. Tak ta byla hodně podobná s tím životním stylem už měšťanstvu. Byly to většinou nově nobilitované rody, to znamená, například někdo měl továrnu, ocelárny a v napoleonských válkách se hodili, dostal od císaře řád železné koruny, s tím souviselo povýšení do šlechtického stavu, s tou nejnižší třetí třídou do rytířského stavu a tak dále. Nicméně, i když tedy byl povýšen do toho šlechtického stavu, dále pak ten člověk vlastně pracoval. Dál tam taky patřily rody, které nebyly moc majetné, které zkrátka do té aristokracie nemohly si ani pomyslet, že by někdy spadly. Když budeme mluvit o tom cestování, budeme hovořit tedy především o té aristokracii a o té vyšší pozemkové šlechtě, protože ta nobilita, ten životní styl měla odlišný. A prakticky, kdyby jsme mluvili o nich, tak mluvíme vlastně o měšťanstvu a není tam vlastně takový rozdíl v tom chování. Pro tyhle dvě skupiny přitom, pro tu aristokracii a tu vyšší pozemkovou šlechtu, jsou důležité tři hlavní rysy. Za prvé, oni nemůžou být definováni jazykem, to je takový strašně významný, už se dneska mluví o tom maďarská šlechta, německá šlechta. V těch uhrách ta maďarská šlechta snad ještě po tom 70. roce by mohla být, ale když se řekne německá šlechta, zpravidla to tak nebylo, protože ta vrstva nebyla definována jazykem, a to ani mateřským. Často už od 3-4 let, kdy se vlastně ty děti učily teprve jazyky, tak měli francouzskou vychovatelku. V době romantismu přichází do mody angličtina, takže anglickou vychovatelku. A i v těch rodinách se často mluvilo tak, že třeba v pondělí se mluvilo německy, v úterý francouzsky, ve středu italsky a tak dále. Pokud náhodou někdo porušil to pravidlo, vybírali se zábavné fanty, tak jste například museli něco udělat, nějakou práci, nebo se něco naučit, zahrát a tak dále. Čili stanovit jazyk šlechty je vlastně nemožné, ale taky díky tomu ta šlechta byla jazykově vybavená natolik, že cestování pro ní nikdy nebyl problém. Když přijela do jiné země, tak zkrátka se domluvila, protože ty jazyky znala. Za druhé, pak teda je to vrstva, která je tou mobilitou, tím cestováním vlastně definována. Šlechta cestovala vždycky, ten pohyb u ní byl typický, budeme mluvit ještě o tom, co to byly aristokratické sežury. A tím, že byla stále na cestách, tak jde zároveň o vrstvu, která dávno před 20. stoletím praktikovala světové rodiny a dálkovou lásku. Nebylo nic neobvyklého, že uherský šlechtic se oženil s Italkou, že moravský šlechtic si vzal Španělku a tak dále. No a samozřejmě, když už se takhle ty rody vlastně mísily, nebo ty země, tak bylo nutné cestovat, protože byl nějaký příbuzní, které jste ho museli navštěvovat. Ta šlechta, když teda vlastně cestovala a cestovala pořád, tak cestovala hlavně proto, že za prvé měla volný čas, za druhé měla možnosti, ať už tedy finanční i jiné. A za třetí, ten pohyb byl vlastně nutný právě proto, že ta šlechta byla vrstva malá, zvlášť ta aristokracie, 470 rodin vlastně v celém tom velkém území, čili to navštěvování se vzájemné vyžadovalo nějaký pohyb. Aristokratický rok velmi typicky se stával z takzvaných sežurů, nebo celému tomu modelu se říká aristokratická cirkulace, kdy vlastně ten šlechtic byl neustále na nějakých místech, ale nebyl na nich tak, jak dneska cestujeme my, to znamená, že jedeme na týden do Chorvatska a vrátíme se zpátky, ale ty sežury byly vlastně neustále po jeho domovech. Aristokratický sežur znamená dlouhodobý pobyt, například se teď seberu a odjedu do Karlových Varů, budu tam měsíc, poté pojedu do Vídně, pak navštívím své uherské statky, potom pojedu na Riviéru, potom pojedu do Neapole, opět do Vídně, opět do Říma, potom na své statky a tak dále. A ve všech z těch místech budu bydlet ve svém, to znamená, buď to tam mám palác, nebo tam mám trvale pronajímaný byt, v té Paříži velmi typicky se pronajímaly byty, nebo v Římě. A navštívím ho dvakrát, třikrát do roka a dá se vlastně skoro spolehnout, že v nějaké době vždycky mě najdete v tom daném místě. V Paříži, v Římě, v Baden-Badenu a tak dále.
Ty aristokratické sežury pro tu šlechtu byly velmi typické, protože dneska přijdete na nějaký zámek a tam vám řeknou, tady bydleli Esteráziové, tak to tak většinou není. Oni tam nebydleli, oni tam právě trávili některé ty své sežury, čili během roku se tam několikrát vyskytli. Nicméně pak odjeli zase na jiná místa a prakticky neustále cirkulovali, proto se říká aristokratická cirkulace, protože když v kruhu se pohybují po různých místech. To znamená, ta šlechta vlastně cestovala vždycky. Nicméně tohle cestování, ty sežury, moc jako nepřipomíná naše cestování nebo turismus. To, do čeho se zpravidla klade původ turismu, je jiný šlechtický zvyk, a to je zvyk takzvaných grand tour, nebo česky se jim říká kavalírských cest. Ty grand tour byly většinou dlouhodobé cesty, na které vyjížděli mladí šlechtici, dvou, tříleté i pětileté cesty. Ten šlechtic zpravidla jel se svým tutorem, s nějakou malou družinou ještě. Velmi často mířili do Itálie, takovými typickými cíly byl právě Řím, Neapol. Jezdilo se ale i do Anglie, ten romantismus přinesl módu Anglie, takže i ta Anglie byla často navštěvována, těch Grand Tour, Paříž a tak dále. A smyslem té Grand Tour bylo vlastně, aby ten šlechtic zaprvé se tak nějak socializoval, seznámil se s těmi svými aristokratickými známými, procvičil si ty jazyky, které ale znal už z domova, nicméně v těch daných zemích. A také, aby prostě získal zkušenosti, velmi typicky součástí té Grand Tour byly první sexuální zkušenosti, velmi často s prostitutkami. A na konci té Grand Tour často ten šlechtic napsal nějaký literární útvar nebo si psal deník. Řada těch deníků či právě těch knih se dochovala, řada z nich vyšla i tiskem. Ta Grand Tour v tom 19. století už sice spíš jako přestává ten zvyk, už se tolik nevyjíždí. Nicméně pořád řada šlechticů a i dobře situovaných měšťanů tento způsob výchovy vlastně zachovávala, protože ten mladý muž se vrátil z té Grand Tour a zkrátka znal svět, přinesl si znalosti například i tedy literatury, architektury a tak dále. A díky tomu taky pak třeba, když stavěl na svém panství, tak mohl napodobovat ty stavby, které viděl někde jinde. To, co vidíte na tom doprovodném obrázku, jsou britští šlechtici v Římě, je to okolo roku 1750. Za nimi vidíte Koloseum a Konstantinův oblouk. A jak vidíte, ten Řím je lidu prázdný, jo, za nima. Není tam nějaký dav turistů, jako když tam přijedete dnes, ale jsou tam jen ty šlechtici na těch Grand Tour. A vlastně ty, s kým se tam baví, jsou zase jenom ta šlechta, jen ta aristokracie, která tady cestuje. Čili ta Grand Tour je vlastně takový předobraz toho, co později se objevuje v turismu. Nicméně ještě v těch zvicích šlechty byla jedna věc, která později vlastně turisty je napodobována. A to je lovecká sezóna. Lovecká sezóna totiž vlastně znamenala, že se to panstvo sebralo, odjel na své lovecké sídlo, které jinak celý rok bylo prázdné, nebyl tam nikdo. Tam se sjela vlastně společnost vybraná, která tady tam lovila. Lov je důležité, že byl sport, není to nějaké bezhlavé střílení zvířat, ale jde tam vlastně o to, že musíte ovárat koně, musíte ovárat zbraň a tak dále. A tam pak lovila. Ta lovecká sídla mají takový jako charakter, jaký dneska třeba naleznete někde v Chorvatsku, přijdete tam v zimě a tam není nikdo, jsou tam zatlučená okna, prostě tam nikdo v těch místech není, protože to čistě pro turisty. Velmi podobně ta lovecká sídla vlastně po celý rok byla opuštěná a hlavně v té lovecké sezóně se tam tedy sjela šlechta. Ten obrázek ukazuje lovecký areál Aleje, který leží na Moravě nedaleko Brtnice a patřil právě Kolaltům. Je poměrně vzácný tím, že je to empírový zámeček a je to docela vzácně dochovaný lovecký areál, který teda sestává z toho centrálního zámku, kde se tedy hodovalo, je tam velká síň, kde se vlastně dalo jíst, samozřejmě tam také kuchyň a potom je několik místností v tom spodním patře na přespání, kde teda ty šlechtici mohli přespat a druhý den pokračovat v lovu. Okolo toho areálu potom často byly jiné stavby, tady třeba vidíte takové kůlovité stavby dvě, které byly jednak pro ustájení koní, jednak psů, jednak jsou tam potom dochované čtyři hájovny. Právě tenhle zvyk, vlastně sebrat se, odjet úplně pryč do nějakého lesa, do hlubin, kde teda můžete lovit, je právě typický pro ten turismus, protože turismus není totéž, co jenom to cestování té šlechty. Ten turismus tu šlechtu sice napodobuje, jako cílem je, aby každý, třeba měšťan, kdokoliv, kdo nemá peníze, mohl být vlastně jako šlechtic a cestovat, ale přece jenom se liší. Čím se liší? To cestování v té předindustriální době, čili před tím 19. stoletím, totiž je vždycky účelové. Cestuje se například do Boloni, abyste studovali na univerzitě, cestuje se jako náboženská pouť do Kompostely, do Kolína nad Rýnem a tak dále.
A vždycky je důležité, že ten cíl jako je hlavní, ta cesta je spíš děsivá, ta cesta to vyjítí vlastně z toho domova vždycky přináší nebezpečí, je to nebezpečný počin a spíš nutnost než nějaká radost. Samozřejmě pokud jste kupec a vezete sůl nebo látky, tak musíte projet hory, ale že byste se zastavovali a obdivovali krásu, to v té předindustriální době moc není. A není to proto, že v těch horách za prvé se mění počasí, za druhé tam zvěř, za druhé tam buď není nikdo, anebo desperáti, kteří vás tam zabijí, čili není radno se v takovýchto místech zdržovat. To cestování v té předindustriální době proto, například jak na tom obrázku, bylo zpravidla náboženské, to, co vidíte, je cesta do Říma, že to Řím poznáte podle toho symbolu SPQR. Jsou to poutníci, kteří tady cestují vlastně za náboženským účelem. A velmi časté taky bývalo, že z těch náboženských cest se nevrátili. Jo, když vyrazíte z toho domova a vydáte se na roční pouť, tak je velmi pravděpodobné, že už se nevrátíte, už protože často cestovali nemocní, šli tam vyprosit zdraví a podobně a nemusel už ten návrat vůbec ani být. To, co teda umožňuje vlastně pak ten pozdější cestovní ruch, co tohle z toho cestování mění na ten turismus, jsou tři důležité věci, protože aby mohli všichni cestovat a aby turismus mohl vzniknout, musíte mít za prvé osobní svobodu. Cestovat nemůže ten, kdo je nevolník. Čili zrušení nevolnictví v roce 1781 vlastně vůbec umožnilo stěhování se, odjet někam na cesty, do Vídně pracovat a podobný. Později ještě v roce 1848 důležité bylo také vyvázání z poddanství, protože zase pokud tedy jste nevolník či poddaný, tak se musíte hlásit vrchnosti a cestovat jen tak nemůžete. A třeba vidíte patent Josefa II. O zrušení nevolnictví. Čili osobní svoboda je nutná, abyste mohli cestovat. Druhou věcí, kterou nezbytně nutně potřebujete, je svoboda pohybu. To znamená, i po té zemi, nebo případně mezi těmi různými zeměmi, musíte být schopni cestovat bez problémů. To umožnilo císařské nařízení z roku 1857, tam vlastně rušilo vnitrostátní cestování s pasem, znamená, mohli jste jezdit vůbec po té dané zemi, například tedy po rakouském císařství v té době. V roce 1865 potom byly zrušeny i pasové kontroly na hranicích. Ona sice stále zůstávala formální povinnost ten pas sebou mít, pokud jste vycestovali z toho rakouského císařství. Nicméně prakticky to nebylo kontrolováno, čili nebylo to jako vlastně nutné. Ten pas, tady třeba je vzor z doby Francouzské republiky, je vystavený v Lille, je vždycky vlastně oprávněný k tomu, že můžete někudy projít. On vždycky má v sobě to laissez-passer, tedy nechte projít někoho. A ten pas je vlastně to, co předtím, než teda bylo umožněno vůbec pohybovat se, popisoval toho člověka, fotka tam být nemohla, protože neexistovala, že byl tam velmi detailní popis a jméno a vlastně umožnila to, že když jste někde narazili na kontrolu, že vás nechali projít, tedy laissez-passer. To je druhá z těch věcí. No a třetí, která je nezbytná, byl fond volného času. Opět, pokud jste nevolníky, tak žádný volný čas nemáte. Ten volný čas a vůbec třeba dovolená na zotavenou, to, že vlastně máte nějaké volno osobní, vzniká nejprve u armádních důstojníků, později se rozšiřuje do byrokratického aparátu a nakonec třeba mistři v továrnách. Tam platilo, že čím víc jste postavení, tím delší máte tu dovolenou a tím také samozřejmě možnost cestovat. Tyhle tři věci byly nezbytné a když na ně podíváte, tak za prvé je jasné, že ten turismus nemohl vzniknout právě před tou polovinou toho 19. století z tohoto důvodu. A za druhé taky, že tyhle ty možnosti šlechta měla vždycky. Vždycky měla osobní svobodu, vždycky mohla cestovat, měla fond volného času, měla navíc ještě peníze. Proč ten turismus vzniká v 19. století? K tomu vedou ještě dvě takové, možná i tři věci. Za prvé, mění se vnímání krajiny. Já jsem tady jako vzorový vybral obrázek, na kterém je zámek Le Petit Trianon, malý Trianon, v zahradách zámku ve Versailles. Je to zámek, který původně byl postaven pro milenku Ludvíka 15. Madame de Pompadour mezi lety 1762 a 68. Později tam žila její nástupkyně, milenka Madame du Barry a později Marie Antoinette. Když se na ten zámek podíváte, tak důležitý jsou ty zahrady. Všimněte si té francouzské zahrady, toho, jak jsou tam ty geometricky tvarované ploty, i ty záhonky jsou osázeny v geometrických tvarech a ta zahrada celá leží na rovině. To je velmi typické pro tu předromantickou dobu, protože krásná krajina je v té době vnímaná taková krajina, která je upravená. To znamená, je v ní vlastně vidět nějaká lidská práce a ona není nebezpečná.
Později přichází právě móda anglických zahrad a přichází spolu s romantismem. A tu vidíte hnedka za tím zámkem. Zámek je tady ta malá budova. A to, co je vzadu, tady stojí Temple d'Amour, chrám lásky, a později vedle rybníčku potom stojí La Mode de la Reine, vesnička královny, královna vesnička. A všimněte si, že z toho zámku, když se budete chtít do té vesničky dostat, tak musíte projít vlastně lesem, hlubokým lesem, řekněme, jo, na ty poměry tady tohohle z toho parku. Právě ta proměna vnímání té krajiny, že najednou krásné už není to, co je upravené, ale krásná je vlastně příroda, která je divoká, ty cestičky nejsou rovné, vedou různými zákrutami, vedou lesy a podobně. Ta přichází z filozofií romantismu. Romantismus často bývá jako symbolizován obrazem Kaspara Davida Friedricha, Poutník nad mořem mlh, určitě znáte, často reprodukovaný. A tam si všimněte, jak se strašně liší to, co by se vlastně tady Madame de Pompadour určitě nelíbilo. Ten poutník tam zaprvé stojí úplně sám, stojí v krajině, která je vysloveně divoká, všimněte si ty skály rozeklané, mlha, není vlastně vidět, kde je. Stojí na kraji útesu, když udělá krok, tak spadne a bude po něm. A tohle přesně je symbolika právě romantismu a té filozofie, která vlastně krajinu najednou vidí jako krásnou tehdy, když je bez lidí, když je neupravená, když je divoká. Čili to právě vede k útěkům z měst, z těch velkých aglomerací, kde vlastně ty lidi touží najednou být sami, kde touží být v takovéhle přírodě a kdy najednou hory, do té doby vlastně divoké a nebezpečné, jsou třeba vnímány jako krásné, protože tam vlastně najdete přesně tohleto. Druhá věc byl potom rozvoj železnic, totiž nástup železnice znamenal samozřejmě možnost cestovat. Pokud cestujete dostavníkem, je to zaprvé námaha, ten dostavník tam nesedíte pohodlně, tam musíte pracovat těmi svaly. Za druhé je to všechno jen nepohodlné samozřejmě a za třetí je to pomalé. Ta železnice sice nevznikla pro dopravu osob, ono to bylo spíš překvapení, ona původně vznikla teda v té Anglii pro dopravu uhlí a jiných věcí. Nicméně velmi rychle se rozšířila, pro dopravu osob byla využívána velmi často a to právě umožnilo hladké cestování, protože koleje jsou rovné, je například možné sedět a pít čaj, což v tom dostavníku bylo naprosto nemožné. A taky jste se dostali velmi rychle někam. S tou železnicí proto vznikají různý organizované zájezdy. Slavný je Thomas Cook, cestovní kancelář, která jednoduše naskládá lidi do vagónů, odvezla je do Leicesteru, tam vypili čaj a jeli zpátky. Všimněte si, že vlastně důvod to nemá žádný. A to je přesně typické právě pro ten turismus, že necestujete někam, tak jako při tom cestování do Boloně, do Santiago de Compostela a tak dál, ale prostě cestujete, abyste cestovali. Jo? Ten turismus je vždycky vlastně takovýhle. Ten cíl tam je velmi pofidérní. Poslední z těch věcí, která ještě umožnila vznik turismu, byla kvalita ubytovacích služeb. Totiž tehdy vlastně vznikají komfortní hotely. To, co vidíte na tom obrázku, je hotel v Mentonu na francouzské riviéře, hotel Cap Martin. A zase všimněte si, jak vypadá ten hotel. Ono je to prakticky aristokratický palác. Je obklopený krásnou zahradou, anglickou samozřejmě. Je s nádherným výhledem, je to zkrátka místo, kam skutečně chcete jít. To se velmi liší od těch zájezdních hostinců, plných různých vší a nepříjemných, kulinářské zážitky hrozné a podobně. To slovo hotel samo pak pochází vlastně od šlechtického paláce. Když dneska přijedete do Francie nebo do Paříže například, tak tam neuvidíte palác Rohanu, ale uvidíte Hotel de Rohan, jo, čili je to vlastně hotel, řekněme. A ty hotely právě spolu vlastně s tou nabídkou těch gastronomických služeb také podporují zase toho turistu k tomu, aby někam vyrazil, protože se nemusí bát toho zkrátka, že se tam nenají a že se mu tam doví, co stane. Kam teda takový turista cestoval? V tom 19. století velmi typický je právě útěk z městských aglomerací. To, co vidíte na obrázku, je prospekt realitní kanceláře z Vídně ze 70. let 19. století. Zobrazuje zámek v Tyrolech, který si můžete pronajmout. Tak jako dneska chodí letáky z Lidlu, tak tohle jste mohli dostat v 19. století. A zase všimněte si toho, co se vlastně nabízí. Nabízí se opuštěný zámek s výhledem na hory, kde není noha, nikde, všude je prázdno. A i ty lidi, kteří stojí vpředu, pár jich tady je, už na tom obrázku z toho konce 19. století působí anachronicky, působí už jako staře, vyvolají tu touhu po těch starých dobrých časech, které tam najdete. Staré dobré časy, to je koncept, který vždycky jako říká, tam je něco hezkého, minulost není nebezpečná, proto je krásná. Budoucnost je vždycky nebezpečná, že nevíme, co přijde, proto je hrozná. Čili to odvolávání k těm starým dobrým časům zase vlastně ukazuje právě ten romantismus.
Ta touha po tom útěku z těch městských aglomerací byla jednak teda touhou po útěku do té divoké krajiny, do hor, anebo často také do lázní. Významná je touha v léčivou síru přírody, takže navštěvovali se lázně, jako byl Karlsbad, Marienbad, Baden-Baden, byl velmi oblíbeným cílem a tak dále. Tak vlastně vzniká ta turistika, ta cesta může být někam, ale taky nemusí být nikam. Zkrátka vyjdete někam do údolí, tam se zastavíte, najíte se a jdete zpátky, čili cíl to vlastně nemá. Vrcholem potom té turistiky je alpinismus. Vrcholem, protože byl jednak náročný, jednak byl i drahý a jednak byl nebezpečný, protože ty hory přece jenom nebyly tak přístupné, jako jsou dnes. Právě z toho důvodu i v těch alpinistických spolcích zdaleka nejčastěji jsou šlechtici, zakladatelé různých turistických spolků byli i šlechtici, už protože si mohli dovolit tedy cestovat a mohli si dovolit cestovat jen tak, byli na to i zvyklí, že prostě nejedou někam, ale jedou prostě, aby jeli. Tak vznikají i cestovní kanceláře a ty vlastně nabízí přesně tohle. Tu touhu po tom útěku z města, vy vyjedete někam, tak jako kdybyste byl šlechtic, ale ne na Grand Tour, která je tříletá, kterou si nemůžete dovolit, ale vy vyjedete například na týden, ale poznáte tam spoustu míst a můžete vlastně tvrdit, že je znáte. První z těch cestovních kanceláří vznikla v Anglii, byla to cestovka Thomas Cook v roce 1841. Tady třeba vidíte letáky, ty jsou sice z pozdější doby toho Thomase Cooka, ale zase si všimněte, že nabízí lidu prázdnou krajinu a nebo vás lákají na taková centra, která jistě každý chtěl poznat, jako je Řím, jako je New York, jako je Istanbul. A čili vlastně ta místa, o kterých jste slyšeli a která pro vás jsou nedostupná, pokud nejste šlechtic, s tou cestovkou potkáte. Poznáte je sice v davu, ale to oni vám neříkají. Tak jako ten leták z toho Lidlu vám neřekne, že to maso nebude čerstvý a tak dále. Jo? Tak zrovna tak i ten leták té cestovní kanceláře. Spolu s tím se vlastně objevuje touha toho turisty, protože to, co nabízí cestovky, musí samozřejmě korespondovat s tím, co chce turista. A ten turista chce vlastně vidět zhuštěnou verzi toho Grand Tour, chce vidět to, co by viděl ten šlechtic, ale během chvilky. Vyhledává takové ty emoční píky, to, co jako je zajímavé, čili ať nám tady ty černoušci zatancují, to přece dělají vždycky, tak já to chci vidět. A potom přijde vlastně domů a říká, že tu zemi zná, ví, o co jde, já jsem přece byl v Římě, takže o něm vím vše. Aby tohle mohl říkat, tak se právě v tom 19. století nabízí světové výstavy. Ty světové výstavy nabízí vlastně svět v malém, to, co tady vidíte na obrázku, je světová výstava v Paříži v roce 1900. Ta Eiffelovka už tam je starší, už předchozí světové výstavy. A pokud znáte Paříž, tak tady tyhle ty různé stavbičky podél Seiny, víte, že tam nejsou. Oni mají různé kupole, vypadají jako perské stavby, indické. A oni vlastně zpřítomňují ty místa, která těžko navštívíte, těžko se každý vypraví do Indie. Takže když pojedete na světovou výstavu v Paříži, uvidíte vlastně celý svět. Je to sice takový Disneyland, ale pro toho turistu taky to bylo zajímavé, protože mohl vlastně poznat místa, která by jinak velmi těžko navštěvoval. Dále velmi častým cílem byla kultura. V tom 19. století takovou hvězdou byl Ferenc Liszt nebo Richard Wagner. Například premiéra Parsifala, opery Richarda Wagnera v roce 1882 byla velikou událostí, sjela se tam veškerá smetánka Evropy. To už proto, že ten Wagner byl významnou postavou romantické hudby a on předtím skládal všechny možné opery, které se zabývaly ale pohanstvím. A najednou přichází s operou Parsifal, která vlastně mluví o svatém grálu a přichází s těmi křesťanskými idejemi, čili zaujal samozřejmě všechno to obyvatelstvo. Navíc to byla poslední opera, což v té době už bylo i zřejmé, že on byl ve velmi špatném stavu. Čili ty hlavní cíle jsou tedy příroda, případně i kulturní zážitky, ale vždycky se tam jakoby v tom turismu vyhledává ne ten zážitek autentický, ale jde o takovou jako zkrácenou verzi, co nejrychleji z toho vidět co nejvíc. A hlavně to cestování v turismu není teda cestováním za cílem, ale je vlastně cestováním pro cestování. Když tedy ten turismus zhrneme, tak zaprvé je to jev nový, které vlastně s tím cestováním úplně jako nesouvisí. Samozřejmě, že cestuji, když jsem turista, ale nemám ten účel. Za druhé je to jev masový. To, co dělá jenom ta šlechta, se najednou zpřístupňuje vlastně pro všechny, pro ty masy, pro měšťanstvo a pro další. Za třetí od začátku je to jev, který je negativní. Mluví se o něm jako o něčem nepěkném, mluví se o tom, že jsou sešlapané vrcholky hor, kde se tle tráva neporoste, kde jsou hromady střepů odláhví a podobně. Čili od počátku ten turismus je kritizovaný. A to nejenom teda proto, že za sebou nechává nepořádek, ale taky proto, že ten turista vlastně úplně necestuje, on tak jenom napodobuje cestování. To už od svého počátku vlastně je zmiňováno. Ten turismus si také můžeme ukázat na některých citátech historiků a sociologů.
To, co jsem už zmínil, že turismus je cestování pro cestování, toho vlastně definuje. Necestujeme za něčím, ale cestujeme, aby jsme cestovali. Turismus uspokuje touhu po útěku, Georg Simmel. Velmi slavné rčení, i Angličané mají z toho vycházející přísloví, travel and satisfies the need to escape, tedy uspokuje touhu utéct. A utíkáme vlastně nejenom ze svého města, ale utíkáme sami od sebe, protože najednou máme úplně jiný styl života, po ten týden v tom Chorvatsku se chováme jinak, nemusíme do práce. Zkrátka utíkáme nejenom před ostatními, ale i před sebou. Za třetí, historikové turismu často zdůrazňují, že tak, jak vzniká turista, tak se k němu v opaku konstituje ten antiturista. James Bazard, kterého jsem tady citoval v práci, která se jmenuje Beaten Track, Vyšlapaná cesta, zmiňuje právě to, že ten antiturista se vlastně všímá turisty a dělá pravý opak. To znamená, tam, kde ten turista je takový jako neautentický, je to vagabund, tam ten antiturista je estet, tam, kde ten turista prostě jde rychle, ten antiturista bude všechno prožít pomalinku a tak dále. Ten antiturista zároveň se snaží být blíž tomu aristokratovi, tomu šlechtici, který vlastně má ten čas i peníze, protože jemu jde o tu autentičnost, zatímco ten turista zpravidla tohle nechce. Poslední z těch historiků turismu, kterýho bych zmínil, je Jean-Didier Irbin. Ten říká, že turista je slepec na cestách a nebere si vůbec servítky v tom, že tvrdí, že se jedná o stádo skotu. A mluví právě o tom, že turista je mauvais voyageur, tedy špatný cestovatel. Tím se vlastně liší od toho cestovatele. To znamená, v tom 19. století, od té poloviny zvlášť pak velmi markantně, můžeme sledovat vlastně dva typy cestovatelů. Jeden je turista, jeden je tedy antiturista. Mimochodem ten obrázek tady, když se na něj podíváte, je z Yellowstoneského národního parku z konce 19. století. Jak vidíte, tak takový ty touhy padat někde ze skal kvůli selfiečkám nejsou zdaleka nic nového, jo? To existovalo vždycky. Čili ten turista. Předpokládá se, že je konvenční, že spíš než by něco věděl, kam jede, tak má bedekr v ruce, z kterého vyčte, dneska by se řekl asi internet, z kterého vyčte, co vidí. Vidí to proto, že to někde vyčet a že to vidět chce, nikoliv proto, že cestuje a vlastně poznává, co je okolo něho. Cílem je kvantita, to znamená za krátký čas vidět co nejvíce a vyhledává ty emoční vrcholy, čili chce toho vlastně vidět hodně, ale zajímavého. Jeho nezajímají nudný místa, on chce vidět to, co prostě jako chytne pozornost. Bývá popisovaný jako vtíravý až impertinentní, protože turismus je vlastně adrenalinový sport. On se chce všude vetřít, všechno mi ukažte, zatancujte mi tak, jak tady pořád tancujete, uvařte ten guláš, co vaříte pořád a tak dále. Oproti němu ten antiturista je tedy estét, snaží se o autentickou zkušenost, tedy vlastně je to člověk, kterému nejde o tu kvantitu, ale spíše o kvalitu. Na těch místech ho zajímá spíš genius loci a samozřejmě musí počítat s tím, že ten zážitek nebude krásný vždycky, protože tím, jak nevyhledává jen ty vrcholy, tak se může stát, že to bude šedivé, nudné, nezajímavé. Je spíš zvídavý nebo zvědavý, protože to zpravidla vzdělaný člověk a na těch cestách vlastně žije. Když na tohle podíváte, asi je jasné, že ten šlechtic bude spíš antiturista, zatímco tedy ten dav, to znamená to měšťanstvo a všichni ti méně zámožní, budou spíše těmi turisty. To tak ale nemusí být vždycky a právě to bych chtěl dokumentovat na způsobu cestování těch třech mužů, které jsem zmínil na začátku. On totiž ten turismus s tím, že vlastně se rozšířil mezi ty davy, tak samozřejmě lákal i tu šlechtu a i do toho jejich způsobu chování postupně pronikal. To znamená, ne sice, že by každý šlechtic se stal turistou a cestoval v davu, to jistě ne, ale přece jen ty zvyky toho turisty, to znamená ten sklon k té povrchnosti, takovou tu snahu vidět co nejvíc a co nejzajímavější, samozřejmě měl, protože když to mají ty nižší vrstvy, proč by to neměli ty vyšší. Ty tři muže jsem seřadil tak vlastně, jak proniká postupně ten turismus do toho chování. To znamená, nejde sice jako o to, že v té době jich by všichni byli stejní, samozřejmě se vyskytovaly různé typy a znamená tak dneska naleznete spíš cestovatele a spíš turisty, každý člověk se liší. Nicméně na nich hezky vidět, jak ten turismus právě do chování té šlechty pronikal. První z nich, Rudolf, nebude použít francouzský tvar či maďarský jeho jména, a Poni z rodu teda Nadjaponi, či dneska by se řekl z Oponic, byl diplomat a spíše cestovatel než turista. On totiž za prvé žil ještě v té první polovině toho 19. století a za druhé díky té své práci, tím, že vlastně to byl člověk, který teda cestoval jako diplomat, tak přece jenom k tomu turismu úplně neměl důvod ani mít sklony.
Pocházel z jablonické větve rodu Aponiů, zámek Jablonice vidíte na fotografii, a pocházel z rodu slavných bibliofilů, diplomatů. On sám byl velmi dobře vzdělaný, mluvil několika světovými jazyky, strávil velkou část života v Itálii a potom ve Francii. Tady ho vidíte na obrázku. Se svým strýcem z té oponické větve Antonem, nebo Antalem případně, a jeho ženou Thérèse, rozenou Nogarola z italského rodu, strávil 25 let v Paříži a vedl se tam po celou dobu deník, který později, mezi lety 1913 až 14, byl vydaný tiskem u Ernesta Daudeta v Paříži ve francouzštině, ten deník je v originále ve francouzštině, jmenuje se Vincent Zan za Paris, 25 let v Paříži s podtitulem Journal du Comte Rodolphe Aponi, tedy deník hraběte Rudolfa Aponiho. I dnes se ještě dá koupit, dělají se různý reprinty, ale je to poměrně drahá věc. Nicméně originál těch deníků je uložen v Oponické knihovně tady na Slovensku a i ta vydaná část není plná. Jo, jsou tam i části, které se týkají úher, které ten Ernest Daudet z pochopitelných důvodů nechtěl vydávat, protože ten deník se zabývá francouzskou společností, a to především teda doby Karla X., později Ludvíka Filipa a nakonec Napoleona III. On v té Paříži byl vlastně mezi lety 1825 až 1852. Dva roky z toho tam nebyl, proto je to 25 let. A zabývá se především teda společností. On popisuje různé společenské události, plesy, návštěvy místních aristokratů a samozřejmě i tu červencovou revoluci a všechny ty převraty, které se v té Paříži děly. Zároveň ale i z té Paříže vyjížděl často do okolí a cestoval i mimo to. Ještě než se dostal do Paříže, tak například byl v Římě velvyslancem a cestoval i na jiná místa, do Madridu, do Londýna, do dalších míst. Ty jeho výlety jsou takovým typickým stylem té šlechty, kdyby to bylo později, kdyby to bylo na konci 19. století, řekneme, že je to antiturista, protože turismus v něm nenajdete. Je to skutečně ten šlechtický cestovatel, který je vysoce vzdělaný, zajímá se spíš o ta estetická místa a snaží se je prožít. Víc zajímá navíc ta společnost, často trávil právě čas na těch různých večírcích, popisuje tam divadelní představení a další. Neměl aristokratická sežur, už protože to byl diplomat, tak ani neměl čas. Musel být v diplomatických službách a nemohl hold jezdit po rodových zámcích. Nicméně vracel se do Uher, do té Jablonice především, i se svým strýcem do Oponic. Cestoval hodně, ale teda to jeho cestování má ten charakter toho, řekněme, staršího typu, není to ještě ten turismus. Pojďme se podívat na tři takové úryvky z toho jeho žurnálu, z toho jeho deníku, které krásně zdokumentují ten způsob toho cestování a řekněme tedy ještě ten preturismus, tedy jak to vypadalo, než vlastně turismus vzniká. První z těch ukázek je z návštěvy pařížských katakomb. On se tam dostal v únoru roku 1835 a navštívil čistě ze zájmu, řekl by se turisticky. Pařížské katakomby je spleť chodeb, kde naleznete kromě kanalizace taky teda kosti ze zrušených hřbitovů. A hrabě Aponi popisuje takto. A tak jsme šli za naším průvodcem. Tato široká černá čára nakreslená na zdi, řekl, je zde proto, aby mě vedla, protože kdybych se odvážil vstoupit do další z těchto galerií, už bych nikdy nespatřil světlo dne, a vy také ne, kdybyste šli při své smůle za mnou. Když jsme sledovali černou čáru nad našimi hlavami, náhle jsme se ocitli obklopeni kostrami a lebkami naskladanými jedna na druhou. Tyto lebky byly z velké části na různých místech probodnuté, nápisy čas od času naznačovaly původ kostí a připomínaly nejtragičtější události první revoluce. Člověk si přečte, vyrytá do skály, tato slova z nich šmrazí. Masakr v Tuileri, masakr v Karn, oběti září. Takto jsme bloudili víc než hodinu, stále mezi stěnami postavenými z lebek a kostí. Téma je tedy čistě turistické, ale všimněte si, že jediný, kdo tam je turistou, je ten průvodce. Ten mu řekne, jak tady uhnete, tak se ztratíte a už nebudete naživu. Sám ten hrabě nám popisuje ten svůj zážitek poměrně objektivně, spíš se zajímá zase o ta místa, navíc ví, o co jde, ví, co jsou Le Victime du Septembre, oběti září a tak dále. Mluví tedy o francouzské revoluci a jejich obětech, mluví tam i o dalších místech, ještě která navštívil v těch katakombách. A když vlastně čtete ten popis, tak vám jako úplně nepřijde, že by to nebylo, že by tam byly nějaké emoční jen vrcholy. Z tohohle z toho byste vlastně ty katakomby poznali. Jo? Dovedete si představit, jak to tam vypadá. Ten průvodce se chová proč takhle? Jakože proč je takový turistický? Proč není šlechtický? Proč nezmiňuje ty důležité historické věci spíš? Protože turismus chce být
zaujat a průvod se má taky zaujmout. Průvodce vám nemá říct, co je důležitýho, průvodce vás má pobavit. Všimněte si, jak je hezký, když někde na zámku se zasmějete. A když nám řeknou všechny letopočty, to tak úplně zajímavý jako není. Čili to je přesně tohle. Jo. Ten průvodce, ačkoliv jsme v roce 1835, se snaží toho hraběte zabavit. Samozřejmě ty katakomby zná, nestratil by se, ale přesto zmíní jako tohle, aby vyděsil. Druhá z ukázek je z návštěvy Anglie. Navštívil Lady Devonshire v jejím zámku v Chatsworth House. A zase všimněte si toho popisu toho zámku. On nám tedy říká, na první nádvoří zámku se dostanete přes jakýsi triumfální oblouk s krásnými sloupy. No, vidíte ho tady. Který je lemován dvěma dalšími portiky s impozantní a vznešenou architekturou. Do interiéru hradu se vchází nádhernou předsíní s černými mramorovými krby, nádhernou zástěnou, antickými sochami a bystami, zlatými vázami a krásným schodištěm z leštěného mramoru. A dál popisuje vlastně zvyky, to, co tam můžete vůbec dělat, že tedy například můžete trávit čas čtením knih, novin a tak dále. A zase nedozvíte se tam takové ty zajímavosti, že, jo, že byste tam slyšeli o tom, jaká bílá paní tam straší, kolik lidí tam zemřelo a podobně. Ten popis je velmi objektivní opět, tak jak u těch katakomb. A dá se vlastně říct, co čtete, že ten zámek dokážete vidět. Všimněte si té vstupní haly, to, o čem mluví, tak tady vlastně vidíte. Vidíte jak ty černý krby, tak to mramorové schodiště, ty bysty těch různých myslitelů tady, jo, a dále. Poslední z těch ukázek hraběte Rudolfa a po něho je z návštěvy Versailles, tedy zámku francouzských králů. Ovšem byl tam zase 1837, v době, kdy už Versailles bylo otevřeno jako muzeum pro návštěvníky. Bylo rekonstruováno a popisuje nám to takto. Potřeboval bych mnohem více času a místa, než tu mám, abych popsal zázraky tohoto zrekonstruovaného, renomovaného zámku, omlazeného o století, celého zářícího čerstvě vyleštěným mramorem, celého oslňujícího zlacením, celého zářícího starobylým přepichem, který udivoval nejskvělejší století moderní doby a který nás udivuje ještě více dnes, kdy je vše malé a malicherné, vedle takové památky, jako je zámek Versailles. Procházeli jsme tam a tak dále. Jako teď je to mizerní, všechno je malý a malicherný, ale tehdy za Ludvíka 14. to přece byla ta sláva pravá. Přesto zase ten popis velmi objektivní a prakticky neturistický. Jo? Vidí tam jako cestovatele, který zkrátka poznává ta místa, která navštívil. Kdybychom tady chtěli hraběte Rudolfa zhrnout, je to diplomat, je to cestovatel, nejeví vlastně prvky turismu ještě. Je v té předturistické době, zemřel 1854. Na cestách se zajímal sice o turistické cíle, nicméně popisovali velmi objektivně, i třeba ty katakomby jsou popsány tak, že spíš se jako dozvíte, co tam skutečně je, tu historii, řekněme, než tedy nějaká citově vypjatá místa. V těch denících se soustředí na společnost, věnuje velký prostor kultuře a salonům, zvlášť také hodně té společnosti té své doby. I ta místa s tou turistickou zajímavostí nepopisoval tak, jak by je popsal dnešní turista. To už neplatí pro druhého z těch mužů, o kterých jsme mluvili, kterým je Karl Gustav Wilhelm Hohenlohe Langenburg. To byl voják, pocházel z toho slavného rodu Hohenlohe, z toho větve Langenburg. Nicméně byl to třetí syn mladšího syna, to znamená, neměl nárok na rodová dědictví, nemohl se nikdy stát princem Hohenlohe. Měl jen dobré jméno a s tím nějakou apanáž, která mu vždycky přicházela z Langenburgu, nicméně nebyla nějak významná. S tím dobrým jménem se o sebe ovšem musel postarat, čili vydal se do služeb rakouské armády, taky především proto, že to bylo v době napoleonských válek, kdy to panství Hohenlohe bylo ohroženo a nebylo jisté, co s ním bude. Vstoupil tedy do rakouské armády a v jejich službách procestoval prakticky celou Evropu. Bojoval u Hohenlinden v bitvách koaličních válek, v napoleonských válkách u Lipska, vydal se do Ruska a do dalších míst. Ve svých pamětech, která později napsal, říká, že jediné dvě země, které navštívil, je Španělsko a Portugalsko, jinak procestoval vlastně celou Evropu. Procestovali nicméně jako voják, ale přesto, že tedy na těch taženích vlastně vždycky táhl s nějakou tou bitvou, válku a podobně, měl i čas na to ta místa poznávat. Ty své poznatky později zaznamenal v pamětech, ty paměti mají název jednotlivé příhody z mého života a skutečně takové jsou, co tam je takové jako jednotlivé výcuci toho, co vlastně on zažil. Nicméně nejsou to pořád ještě turistické výcuci, on se soustředí na takové ty zajímavosti, tady třeba vidíte úryvek, který popisuje bitvu Hohenlinden, jsou v němčině ty paměti.
ale zase, když to čtete, tak jako máte pocit, že se té bitvy účastníte, nicméně už se soustředí ne na ty nudné pasáže, ale na to, koho tam kde zabili, kdo tam bojoval, jak to tam vypadalo a tak dále. Nejzajímavější jeho dílo, nicméně nejsou ty paměti, on je psal, že byl v důchodu a vlastně se značným časovým odstupem, ale vůbec nejzajímavější je taková kniha, kterou improvizovaně sestavil z dopisů. On ty dopisy psal z neapolské kampaně mezi lety 1820 až 1822. Psal je své manželce, princezně Frederike, tady vidíte vlastně její smuteční oznámení. Ona byla původně zu Finstenberg, vdala se tady Hohenlohe-Langenburg. A tyhle ty dopisy jsou zajímavé, protože vlastně popisují tu jeho situaci v tu danou chvíli, jeho duševní rozpoložení a ta navštívená místa popisují velmi, řekněme, objektivně. Tady třeba vidíte se úryvek z jednoho dopisu, který popisuje návštěvu Benátek. Na rozdíl od toho Rudolfa si můžeme všimnout, když budeme číst tady ty jeho práce, že už tam ten turismus je znatelný. Všimněte si i v těch popisech, první ukázka je z návštěvy Terstu. Oni táhli do té Neapole, ale on odjel od toho svého mužstva a navštívil Terst, protože tam prostě chtěl podívat. Bylo to v roce 1820 a ten Terst nám popisuje takto. V 10 hodin jsme dojeli Terstu na dohled. Výhled na město, když se sestupuje z hor, je překrásný, nicméně projíždí se nejprve strašným terénem. Nejsou žádné vesnice, rostliny, prostě nic. Když však vyjedete na poslední pahorek, najednou je vidět Adriatické moře a Terstský záliv. Jde o krásné město s velkým přístavem a opevněným hradem a najednou za vrcholky hor člověk spatří výstavné domy, vinice a zahrady. Je to panorama, v němž si člověk připadá jako v zakletém obraze. Pro mě a pro společníky bylo vše nové, ale já koupil jen pár suvenýrů, které mi město připomenou ještě po letech. A tak dále, po nábřeží se prodávaly holuby. Všimněte si toho popisu, on jede do toho Terstu a on popisuje prakticky Mars, tam není nic. A najednou za kopcem Terst, ta krása, jo. Už tohle je přesně typicky ten romantismus, kde vlastně chce ukázat tu krásu toho místa, ale chce vás zaujmout, on ukazuje takové ty emoční momenty, jo. Za druhé, to město tak jistě jako nevypadá, že by bylo nic a najednou město, jo? Ale on chce vyvolat ten pocit té své manželce, které píše, že tam vlastně je. A už nepopisuje jednotlivé kostely, nedozvíme se, co tam kde stojí, ale dozvíme se, že tam teda prodávali holuby, že si koupil suvenýry a že nejkrásnější bylo moře. Jednak teda romantická cesta a jednak je tam velmi znatelný právě už ten příklon k tomu turismu, tedy vlastně k tomu vyhledávání těch emočních zážitků. A to jsme v roce 1820, je důležité. Druhý a velmi podobný záznam z jeho deníku je z Palazzo del Te v Mantově. To je takový palác, který stojí před bránami Mantovy a je to prakticky napití čaje, jak už říká ten název, odpočinkový palác. A on ho popisuje velmi zajímavě. Dobré je mít na vědomí, že píše své manželce, jo, z toho svého tažení. A píše nám, nesmírně půvabný je také starobylý Palazzo del Te, promiňte knížeti Hohenlohe, on neuměl italsky, v Mantově, který za vidění stojí pro jeho výzdobu a fresky ve všech místnostech. Je to výletní zámeček, který se nachází před městskou branou a je určen k rozhovorům a čaji, jak napovídá jeho název. Velmi známá je místnost vymalovaná bojem titánů a bohů. V další místnosti jsou také velké scény jiného charakteru, ale tam by bylo obtížné přijímat mladé dámy. Jsou to večírky a orgie opilých žen. Užili jsme si tam spoustu legrace, kterou nelze více vyjádřit ani charakterizovat. Už samotné postavy vyjadřují, v jaké scéně se nachází. Pokud si někdo dá čaj v tomto salonu, pochybuji, že pohovka zůstane dlouho nedotčená. Samotné město Mantova je šeredné a tak dále. On neměl rád Itálii. V tom Palazzo del Te to vypadá takhle zhruba. Ty fresky jsou skutečně krásné, nicméně jsou mnohem starší. Jsou malované mezi lety 1524 až 34. Je to manieristická výzdoba toho paláce. A znázorní úkoly Psyché, tady třeba vidíte druhý úkol Venuše, to je tady ta dáma, co tam tak vyčuhuje, který dává Psyché, má přejít řeku a získat zlaté rouno. Všimněte si, že ta řeka je močící starý muž. On tu řeku vlastně močí a jsou to jeho vousy. Nebo je tam freska, která ukazuje Jupitera, jak znásilňuje Olympii. Velmi, řekněme, živá. Zajímavý je ten popis, co píše vlastní manželce a tvrdí, že si tam v té místnosti užil spoustu legrace, kterou nelze vyjádřit ani charakterizovat. Na 19. století je to poměrně naturalistický popis sexu. Přestože píše vlastní manželce. Jo? Čiže jak jsem říkal, na těch cestách nešlo jenom o to vidět ta místa, ale šlo to prostě žít. Je to voják, že jo, 2 roky na tažení.
Jak ten palác je poměrně rozlehlý a ta fresková místnost je jediná, není zdaleka největší. Jo. Poslední z těch úryvků, které by šlo z toho knížetého Hohenlohe, to je hrozně moc tam, co by se dalo citovat, pochází z návštěvy Adelsberku. V dnešním Slovinsku jeskyně Postojná jama, kousek od Lublaně, byl tam opět v roce 1820, odjel tehdy od vojska a píše. 19. odpoledne jsme se vydali ven z Laibachu, Laibach je německý název Ljubljane, kde jsme si odpoledne za drobného deště prohlédli hory a jeskyně. Je to neobyčejně malebná krajina, údolí s obrovskými skálami omývanými potůčkem, který tudy protéká za velkého hluku. Jeskyně sama byla do výšky kostela, její zajímavostí je malý krokodýl, který v ní žije, to je však jediná zajímavá věc. Po zhlédnutí jeskyní musím říci, že nestály za námahu ani únavu, kterou jsme při jejich procházení zakusili, neviděl jsem nic víc než v uherském Aktaléku. Pod zemí je to vždycky všechno stejné, a tak jsem se při prohlídce neubránil nudě. Cesta zpět byla navíc mnohem horší než cesta tam, kde ještě bylo skoro třeba plavat a tak dále. Znuděný turista, už by se tady řekli, jo? Navštívil několikátou jeskyni a prostě ho nezaujala. Ta Postojná jama je přitom krásná jeskyně, ta krasová oblast vedle té Ljubljany je poměrně velká. Ten krokodýl, o kterém mluví, tam skutečně žije, vypadá takhle, jmenuje se Macerát jeskyní a je to takové zvláštní slepé zvíře, je to nicméně malinkaté. Existuje tam řada různých pověstí o tom, že jsou to vlastně mláďata draka, který žije v té jeskyni a že teda jednoho dne doroste. Čili, kdybychom shrnuli prince Hohenlohe, byl to člověk, který cestoval, řekněme, jako z pracovních důvodů, protože to byl voják. Nicméně přesto od toho svého vojska odjížděl na nějaké ty své cesty, chtěl vidět zkrátka cíle, které byly zajímavé. Přičemž to, co si z nich zaznamenával, už není moc objektivní popis, tak jako u toho Rudolfa a po něho. Ale jedná se o zajímavé čtení, když to čtete tak, jako jste i napjatý. Navíc zdůrazňuje právě ty emoční vrcholy, ty pocity. A v těch zápiscích vlastně vidíte, že jako to, co ho zajímalo, už nebyla nějaká historie a podobné, ačkoliv to byl velmi dobře vzdělaný šlechtic, ale zajímalo ho právě to, co by zajímalo pozdější turisty. Navštěvoval rád okolí měst, on žil dlouhá léta v Brně, strávil tam vlastně celý důchod, navštěvoval Moravský kras a další místa. Velmi typická v těch jeho dopisech je právě touha po útěku z města, nenáviděl Vídeň, tvrdil, že smrdí a je strašně hlučná a podobně. I když cestování rád neměl, tak přesto vlastně většina jeho pamětí sestává z cest. Prakticky všechno, co tam píše, je o tom, že tedy někam cestoval, pravda, někdy teda jako voják, aby bojoval. Na mnoha místech se nicméně jako turista už chová, i když tedy jsme vlastně ve stejné době, jako Rudolf a Poni, on není mladší než on. A ty jeho paměti už jsou, řekněme, pro současného čtenáře mnohem čitelnější, protože právě se zabývají těmi emočními vrcholy. Třetí z těch mužů, a už poslední, je turistou typickým. Už ten už přechází do toho, co bychom nazvali turistou. Jmenoval se Emanuel Josef Coaltore San Salvatore a byl to člověk doby Belle Époque, nebo La Fin de Siècle, konce století, a byl to vyslovený turista. Ono ho k tomu trošku vedl jeho způsob života. On se totiž narodil v roce 1854 a když mu bylo 8 let, tak mu zemřel otec. Byl vychováván poručníkem a ta výchova byla velmi tvrdá. A tvrdá výchova nicméně měla pravý opak za následek, než se čekalo. Ve chvíli, kdy mu bylo 21 let a byl plnoletý zkrátka, mohl se dělat, co chtěl, tak se zamiloval do mladé Vídeňanky a chtěl si ji vzít. Kníže, hlava rodu, pokud by si vzal měšťku, tak to je konec aristokracií. Čili rodina se postavila zcela zásadně proti. Tady vidíte tu dámu, jmenovala se Irma Büttner. On si ji teda sice nevzal, protože by to mělo pro něj velmi nehezké rodinné důsledky, nicméně celý život s ní žil, vzali se teprve v roce 1919, když už s Rakousko-Uherskem byl konec, on se ocitl vlastně jako občan Československa v novém republikánském státu, nemusel se už ničeho bát, nicméně to už si ji vzal spíše, aby se tedy jako zajistil, aby jí zajistil na stáří. Díky tomu ale, že vlastně měl, řekněme, morganatickou družku, tak ten jeho způsob života byl samozřejmě rozdílný. On se například nemohl stýkat s těmi svými aristokratickými kolegy v její přítomnosti, protože oni by ji brali jako prostě morganatickou, tedy neurozenou ženu.
Díky tomu se co nejméně zdržoval ve Vídni u své rodiny, zrovna tak co nejméně trávil času tam, kde prostě byli všichni ty aristokraté. A ten jeho způsob cestování právě i z těchto osobních důvodů značně připomíná ten turismus. On sám ale turista přímo i byl členem několika spolků, tady vidíte jeho členskou kartu v Österreichisches Touristenklub, byl zakladatelem brněnské sekce. Podnikal řady výletů právě do Alp, do takových těch krasových území a podobně. Nicméně stále přesto, byla to hlava rodu, zachovával zvyky těch aristokratických sežůrů, čili cestoval tak, jak všichni ti jeho ostatní kolegové, řekněme, ale z těch svých cest právě utíkal do nějakých těch turistických cest, kde prostě za dva dny byl schopný projet několik cílů, zhruba tak, jak dnešní turista. Nejprve k těm sežurům, že o těch jsme ještě pořádně nepromluvili. On vlastnil velká panství na Moravě, jeho centrem byl Brtnice, který vidíte na obrázku, nicméně on během toho jednoho roku cirkuloval mezi těmi jednotlivými zámky, navštěvoval zámeček v Kněžicích, zámek v Uherčicích, nedaleko z Znojma, a ve Vídni si nechal postavit velkou vilu, nicméně ne v centru, kde by ho viděli všichni, ale v Heiligenstadtu. Pod svahy Kálenberku, ta vila Colalto, jak vidíte, vypadala krásně, byla novobarokní, dnes už tam nestojí, v roce 1945 ji zničilo bombardování. Jinak ty obrazy jsou díla Antona Paula Heilmana, což byl taky velmi významný turista, alpinista, oni se právě s tím, že ten Colaltem poznali při těch svých turistických aktivitách, a on pak skupoval jeho díla, řada se jich dochovala v colaltovských sbírkách. Krom tohohle z toho, řekněme, typicky aristokratického stylu těch sežůrů, toho cestování po těch svých stacích, nicméně trávil část roku v Paříži, kde trvale pronajímal byty na Avení Marceau, měl trvale pronajímaný byt tady v tomhle domě. Avení Marceau je, když jdete od Eiffelovky k Vítěznému oblouku. Zároveň tam měl nejenom tento byt, ale ještě v Passy si pronajímal vilu. Passy je vlastně hned vedle Boloňského lesíka, což je takový místo, který jednak je umělecky založený, ale nejde jenom o umělce, ale i o jiná vyžití. No a kromě toho s tou svojí manželkou ještě trávili část roku ve Švýcarsku, v Mégenu, u Lucernu. Pronajímali tam trvalé vilu, ta vila dneska vypadá jinak, teda se je fotografie, která se dochovala v Colaltovském archivu. Čili kromě tohohle z toho, což je vlastně normální, ta Paříž, ten Mégen a ty jeho moravské statky, on ale se choval i jako turista, a to právě z toho důvodu, že vlastně toužil po tom útěku, po tom escapismu od té své rodiny a od vlastně těch ostatních aristokratů, kteří by mu vyčítali tu Irmu, tu jeho družku. Ty jeho turistické cesty jsou většinou velmi rychlé. Já jsem tady vypsal jenom některé. Když se podíváte, tak zjistíte, že ty pohyby jsou velmi rychlé. Navíc je tam hodně cílů během jedné krátké doby. Během 14 dnů dokázal projet skutečně velké množství míst. Já jsem tady detailně vypsal například tu cestu z roku 1883, kde vlastně začal v Nice. O 3 dny později tedy je na Riviéře, o další 4 dny později v Janově, následuje Monaco, Monte Carlo, zase Menton, Nice a tak dále. Ty cesty jde rekonstruovat díky telegramům, tady vidíte některé z nich. To už je doba, kdy si můžete prostě zatelegramovat o peníze, že jo, přijdou vám do banky, kde si je vyzvednete, čili to cestování bylo daleko lehčí. A také je to doba, kdy už funguje železnice, čili velmi snadno tou Evropou můžete cestovat, a také velmi rychle a efektivně. Ten jeho turistický způsob sice jistě vychází z toho jeho rodinného zázemí, zkrátka chtěl utíkat, nicméně ne všechny jeho cesty mají takovýhle charakter. Například v roce 1908 se vypravil do Habeše, dnešní Etiopie, vypravil se tam na loveckou cestu, strávil tam 2 měsíce, skutečně tam lovil. Dochoval se o tom jeho deník, je to vlastně jeden z mála záznamů, které od něho máme, protože on často o těch svých cestách psal v dopisech, ale ty záznamy jsou, jak uvidíme za chvilku, velmi lakonické. Prostě napsal, kde byl, že tam něco bylo a tečka. Čili žádné popisy, tak jak je psal princ Hohenlohe, nebo jak je nám popisoval Rudolf Aponě, tam nenajdete. I jako proto, že tam vlastně byl kratinkou dobu, jo? On tam toho moc poznat nemohl. V té Etiopii nicméně například dochoval se album fotografií, kde si můžete podívat, co vlastně vyfotil, tak zase tady ty tancující etiopské kmeny chtěl vidět, protože to je zajímavé. Samozřejmě fotil ty své ulovené kusy, přivezl si hromady trofejí. Ten deník, který se tam dochoval, má charakter něčeho podobného, já jsem tady jenom naskenoval kousíček. Tady například píše tedy, že 8.4. byl u pyramid, jel na velbloudu do Sákáry a následně večer měl večeři s Kazibrodským v klubu. To je všechno.
O pyramidách se nedozvíte, žádné pocity tam nejsou, je to prostě velmi rychlý, spáté cesty a to, co tam vlastně vidíte, jako rozhodně nemá hloubku. Popis toho deníku například Port Saidu. Velice krátký, je to fakt lakonické sdělení, že teda tam přijeli vlastně do toho Port Saidu, že tam byla čtvrt plná pohaněčů a negrů a že tam viděl obrovskou sochu hraběte de Lesseps, která tam původně stála, ukazovala cestu do toho Suezského průplavu. Že byste z tohle popisu dokázali rekonstruovat, jak vypadá Port Said, tak jako byste to bývali dokázali z těch aponijovských záznamů, například o těch katakombách se rozhodně říct nedá. To jenom pro ilustraci, dneska už tam není ani Fernand de Lesseps, ani moře. Jiný z jeho záznamů pochází z dopisu matce, byl z návštěvy Aponic. On totiž byl s Aponijovými zpřízněn, jeho matka byla Karolina Aponi, vdala se tedy za knížete Eduarda Kolalta, čili oni se navštěvovali často, jezdili i do Uher. A takhle vypadá jeho popis Aponic. Píše nám, že strýček Aponi byl milý, klidná krajina, vystoupal jsem na staré sídlo Aponijových, dnes strýčkem udržovanou ruinu. Rozhled je tam zvláštní, Uhry jsou velká země, mnoha krajina pohledu. Víc se nedozvíte. Jo, takhle vypadá jeho popis vlastně Aponic, ať už tedy zámku nebo té zříceniny. Ty lakonické zprávy jsou pro ně velmi typické. Ten deník třeba z té cesty do té Etiopie nebo té Habeše je dlouhý, má něco přes 200 stran, ale jako popisy jsou takovéhle, že byste se dozvěděli, jak lovil a co se tam dělo, to prostě ne. Protože právě jde už od toho turistu, ten jeho styl je zkrátka povrchní. I když ne vždy, některé cesty jistě si užil, byly třeba i delší, byly to ty aristokratické cesty, ale většina jich takových není. Pokud tedy zhrneme jeho, tak to byl turista, nicméně samozřejmě ze společenských důvodů. On musel utíkat. Turista v tom smyslu, že sice cestoval tak jako jiní aristokraté jeho doby, dodržoval ty zvyky té aristokratické cirkulace, nicméně kromě toho podnikal rychlé cestovní šňůry, kde fakt navštěvoval mnoho cílů během velmi krátké doby, kdy nemohl ta místa poznat. Zároveň ty zážitky jsou velmi letmé. On třeba se zúčastnil té premiéry toho Wagnerova Parsifala, nicméně to víme jenom proto, že v archivu se dochoval lístek nebo dopisy, kde si kupoval tedy lístek na tu operu a zase nevíme, jestli ji nějak vůbec prožil, jestli se mu líbila nebo ne. I v těch zmínkách, které se dochovaly, to je asi hlavně ten deník, chybí jakékoliv hlubší reflexe. On prostě o těch místech mluví jenom, že tam byl, ale to je celé. Přesto byl to pořád aristokrat, byl bohatý, pořizoval si velkoformátové fotografie, kupoval je tedy, nefotil sám, kupoval tam akvarely, olejomalby, dokonce i sochy, stále prostě držel ten zvyk té své třídy, nicméně ta rychlost je tam taková velmi znatelná. Čili když tyhle ty tři muže zhrneme, tak tam krásně uvidíme vlastně to, jak ten turismus, který vzniká v té druhé polovině 19. století, to už masivně, ale ty jeho počátky jsou s obdobím romantismu, pronikají do chování těch jednotlivých šlechticů. Zatímco tady Rudolf Aponi je vlastně cestovatel, velmi objektivní, zaměřený na věc a cestuje z těch sociálních důvodů, chce vidět společnost, chce navštívit jiné aristokraty a podobně. Tak princ Hohenlohe je sice taky voják, je to taky cestovatel z nutnosti, protože je to jeho zaměstnání, ale už ty zápisky jsou romanticky naplněné dojmy, utíká od té armády, aby navštívil místa, která v té době už jsou propagovaná, jako je právě třeba Terst, Benátky, Neapol a další. Nicméně ten turismus tam ještě není v takové té rychlosti a povrchnosti, on si stále prožívá ta místa. Emanuel Colalto, to už je čistě tedy turista, přestože to je hlava rodu a zachovává ty zvyky té aristokratické cirkulace a těch sežurů, tak zároveň tam má ty pobyty, které se dají vlastně přirovnat k pobytům cestovních kanceláří, je to skutečně velice rychlé. Čili první cestovatel, druhý už má rysy turisty, třetí by se dal popsat jako turista, nicméně samozřejmě tam důvod pro ten turismus, jsou to ty jeho rodinné poměry. Takovýchhle turistů v jeho době by se dalo jmenovat víc. Tak například, a zase říkám, jsou ty důvody, proč byli turisty. Jo? Protože pokud ten důvod neměl, ten aristokrat, tak se spíš držel toho, řekněme, antiturismu, tedy toho cestování, které mělo nějaký cíl. Třeba příkladem, už jsem to dneska zmiňoval, Rothschildy. Nathaniel Rothschild byl sice velmi bohatý, nicméně zároveň to byl hypochondr a kamkoliv přijel, tak měl velké problémy, zafoukal vítr, mu se zdálo, že tam už nemůže vydržet. Takže zase ty jeho pohyby, když vlastně sledujete, jak jsou velice rychlé. On navštívil řadu míst a na některých se zdržel i několik hodin. Často spal ve svém vlastním vagonu, protože nechtěl spát nikde jinde.
Taky vlastně turista. Skoro by se dal přirovnat takovým těm turistům, který právě s tím Thomasem Cookem cestovali po Evropě, ale zas má důvod nějaký. Zkrátka má hypochondrii. Navíc on udržoval vztahy s bohatými a velmi slavnými muži své doby. Jedním z jeho, řekněme, přátel byl arcivévoda Ludvík Salvador, navštěvoval často na jeho stacích na Malorce, takže on taky nemohl tam vydržet dlouho, aby to nezbudilo společenský rozruch. A takovýhle mužů by šlo jmenovat tedy více. V té druhé polovině 19. století už ta šlechta právě těch zvyků klasických se víceméně nesnad zbavuje, ale nechává je prorůstat právě těmi zvyky turisty. A ten Emanuel Kolal to je tady velmi ilustrativním příkladem, že to jeho chování se v té době stává velmi častým. Na druhé straně nejde o evoluční model, že by všichni začali tak jako Rudolf Apony a skončili jako Emanuel Kolal, toto ne. Byly řady šlechticů, kteří stále se chovali, řekněme, postaru, stále byli spíše antituristy než turisty. A to i přesto tedy, že okolo nich vlastně ta nižší šlechta a to měšťanstvo už cestovalo s těmi cestovkami a poznávalo ten svět tím jiným způsobem. Tak, přijde mi, že jsem řekl tak zhruba všechno, co jsem chtěl. Já bych ještě zmínil určitě, než případně budete mít dotazy, literaturu, která k tomu je. Historie turismu je poměrně problematická v tom, že ve slovenštině jsem našel nic, pokud víte, tak budu rád případně za podněty. V češtině existuje velice málo knih a dobrých ještě méně. Prakticky jediná je kniha Jana Štenberka a kolektivu, která se jmenuje Kapitoly z dějin cestovního ruchu. Jan Štenberg napsal i hodně vědeckých článků o historii turismu, on se ale hlavně zabývá 20. stoletím. Nicméně v cizích jazycích najdete řady věcí, pokud vás tohle téma zajímalo hlouběji. Už jsem tady dneska zmiňoval Jamese Bazarda a jeho knihu The Beaten Track. On se tam zabývá tím, jak je vlastně cestování popisováno v literatuře, čili v beletrii. Jak ty lidi cestovali v těch starších knihách a v těch novějších, řekněme. Ono sice beletrie jistě není realita, ale přece jenom ten zvyk těch vymyšlených postav vždycky do nějaké míry kopíruje tu realitu. Čili on právě tam sleduje to, jak se vlastně mění ten způsob toho cestování a nakonec se přichází s tím termínem antiturista. Velmi dobrá, dneska už docela stará je kniha Lída, The Mind of the Traveler, dneska už to připadá mi docela jako zastarává. Výborné jsou nicméně práce toho Jeana Didiera Irbena Sowa, zase jenom ve francouzštině, nebyly žádné z nich přeloženy ani do češtiny, ani do angličtiny, přičemž asi nejslavnější jeho prací je právě ten L'idiot du voyage, doslova teda idiot na cestách, s podtitulem Historie turisty. On je sociolog, historický sociolog a zabývá se právě vznikem turismu a vlastně tím přechodem mezi tím cestováním a turismem. Dá se říct, že téměř většina, to jsem dneska tvrdil, pochází z něj, nebo pak z toho Bazarda, že jsou takový dva nejhlavnější historici tedy turismu. Tak, to je ode mě teda asi všechno z toho, co jsem chtěl říct. Pokud máte nějaké dotazy, nebojte se zeptat. Já jenom ještě upozorním, že pokud vás zajímalo něco více ode mě, tak na webové adrese koumar.net naleznete většinu článků, které jsem napsal. Já se snažím publikovat v Open Access časopisech, protože mám nedůvěru k těm různým repozitářům, kde musíte zaplatit, když chcete něco číst. Proto jich tam většina je dostupných tedy zdarma. Co se ale týče té historie turismu, tak v téhle chvíli tam toho myslím moc nebude. Je tam slovensky vydaný článek právě o Emanuelovi Kolaltovi a jeho cestě do té Habeše. Ten vyšel v historii. A pak tam jsou některé anglické texty. Letos by měly být další dva publikované o tom Emanuelovi a o princi Hohenlohe. Vyjdou v moderních dějinách, což je časopis České akademie věd. Možná do budoucna toho bude více, to zatím nemohu říct. Tak, já děkuju za pozornost a jestli máte nějaké dotazy, tak jsem s nimi, pokud budu vědět, tak rád odpovím. Takže děkuju.